Zdravím všechny, co sledujete můj kanál Grillujeme, Uvidíme, Vaříme. Vítám vás u dalšího videa. Dnes to bude živáňská. Nebudu jednotlivý porce balit do alobalu, ale udělám to všechno pohromadě v jednom velkém pekáči. Jako první si připravím marinádu, do které pak naložím maso. Do mísy už jsem si dal dvě polívkové lžíce plnotučné hořčice a dál k ním přidám 1,5 lžičky soli, 1 lžičku pepře, 2 lžičky granulovaného česneku a nakonec pomalu vmíchám slunečnicový olej. Takhle vypadá hotová marináda. Teď nakrájím maso asi na 1,5 cm silný plátky. Já tady mám takovýhle krásný kus vepřový kýty, ale klidně můžete použít pečení nebo krkovici. Nakrájený maso dám do misky. Pořádně promíchám, aby se marináda dostala všude. Kýtu mám naloženou a než budu pokračovat v přípravě, tak si dám rozhořet uhlí. Na roštu zapálím dva podpalovače a položím na ně naplněný startovací komín. Už tady mám připravený plech, do kterého budu postupně všechno dávat. Nejdřív ho pořádně ze všech stran vymažu sádlem. Díky tomu se to nebude připalovat a lepit a hlavně doma vyškvařený sádlo tomu dá výbornou chuť. Jako první sem dám na kolečka nakrájený brambory. Rozrovnám je pod ně, plech dám zatím na stranu, sklenici se sádlem zavřu. Anglickou slaninu nakrájím takhle po dílce a teď asi na centimetrový kostičky. Pikantní klobásu v půlce překrojím, půlku zase na půl a teď ji nakrájím na menší kousky. Špek rozpůlím a nakrájím na slabý plátky. Všechno dám k bramborám. Vezmu si 3 střední cibule, každou rozpůlím, použiju 2 bílé a 1 fialovou, ať to hezky vypadá a je tam víc chutí. Teď ji dokrájím na slabý plátky. Dál budu pokračovat jarní cibulkou. Použiju tu bílou i zelenou část. Zase dám všechno do pekáče. Červenou papriku nakrájím na nějaký střední kousky. Nakonec jsem se rozhodl, že pokrájím i ten zbytek anglické slaniny. Pekáč si dám sem, sprchýnka to do něj dám. Vezmu si gumovou rukavici a všechno pořádně promíchám.
Určitě jste si všimli, že jsem to nesolil ani nepepřil. Sol je dost v marinádě a uzenině a klobása je hodně pikantní. Tak to nechci přehnat. Uhlí se zatím docela rozhořelo. Nasypu ho do grilu. Roztáhnu v menší vrstvě po celé ploše. Nasadím grilovací rošty. Trochu je přejedu kartáčem. Namažu olejem. Papírová utěrka je dočistí. Teď už dám do přímé zóny zatáhnout maso. Musím to hlídat a nebudu ho tam nechávat dlouho, aby se marináda na něm nespálila. Co mě zbylo v míse nevyhodím, ale stěrkou se škrábnu a dám do pekáče. Po chvilce plátky otočím. Vypadá to dobře. Je to lehce do zlatova, nic černýho. Takhle jsem si to přesně představoval. Uběhly asi 4 minuty a myslím si, že to bude hotový i z druhé strany. Paráda. Je nejvyšší čas to z grilu všechno sundat. Pekáč zakraju silným alobalem. A jdu s tím do druhého grilu. Dám ho doprostřed na vingli. Krajní hořáky zapálím naplno. Ty vedle pekáče na minimum. Grill zavřu a teď si toho tak minimálně hodinu nemusím všímat. Samozřejmě, že to nemusíte dělat takhle v grillu jako já, ale můžete to udělat doma v troubě. Je to tam hodinu a čtvrt a tak se jdu podívat, jak to vypadá. Opatrně sundám kousek alobalu. Brambory už jsou krásně měkký. Alobal dám pryč. Trochu to promíchám, nechám tak 10 až 15 minut dodělat na barvu a oběd bude hotový. Je pryč, já už to tady mám vyndaný na stole, a konečně si můžu nadat. Maso zatím přesunu na stranu. Jako první dám na talíř brambory s uzeninou a zeleninou. Teď přidám maso. Posypu nadrobno nakrájenou jarní cibulkou. Samozřejmě vám to musím ukázat zblízka. Jsme na konci dnešního videa. Já to nebudu zbytečně prodlužovat, ať mě to tady nestydne. Takže vám děkuju za sledování.
jestli se vám tento díl líbil. Lajkujte, sdílejte, napište mě do komentářů, jak děláte živánskou vy, protože věřím tomu, že v každé rodině se dělá trochu jinak. Mějte se hezky a budu se na vás těšit příště. Tak ahoj.